No Káťo, co to na mě vystrkuješ? Já to ne! Zákažná kačenka. Nedělej, Káťo. Tak už mi to točíš. Co? No to budeš mít normálně na videu, Káťo. A pořádně dovol, já jdu za tebou, ať tě tam vykoupu. Ale sám spadnu, já jsem to ztratil asi v úsekle. Tak se tam pěkně ponoř. Tady je takový krásný přítok, takové zde přitejká z hor, velice takový příjemná říčka, která má asi 7 stupňů Celsia. A je to nádherný osvěžení, ale kačence se do ní do té 7 stupňů studený vody vůbec nechce. Podívejte se na kachničku. Neříkej, kákuškovi se tam nechce. Ne, já nechci. Přiblížím a kákušek už utíká. Ne, líbí se jí. Kačenka není práv, koukněte. No a hoď tam šipku. Ne. Dost.